Můžu chovat potkana i kočku? I když bydlí potkan v kleci, alespoň jednou denně by se měl proběhnout. Kočky jsou od přírody dravci a lov je jejich přirozenost. Pokud chováš oba dva, zavírej dveře do místnosti, kde má potkan ubikaci. Dorážení kočky by ho mohlo velmi stresovat. Když budeš pouštět potkana ven, ujisti se, že se k němu kočka nedostane.